You are in. Oh shoot! Wait, man. Someone shooting at us. You are. Oh. Jako z faktorky? Nějaký pes, vole. No, ne. Běží z faktorky do krajinu. Aha. Aha. Od koho? Only fish. Ale kam tu co daleko? Ty, jo, on je ve faktorce. Já už se vidím. Dropni své oblečení a pover to jako oblečení, to znal na bodičku na sebe. Dažlo Michale, já vidím perfektně, vole, a ty vidíš hovno, jak je to do prdele možné. Když jsem byl kámo za tím. Za horizontem. Jo, bacha Michale, na Lighthouse jsou dva borci. How are you? Oh man, I see your name, Minimax. I saw your name. Oh my. Oh, you see me through the. Oh, you're AK, brother. It's really fine. Do you see my PBS? Jde pozor. Slyším venku, outside. Oi! Oi, this guy got a kid. Oi! I knew you weren't gonna be friendly, you Rudy, man. That's rude. By the way, we don't. GG's, boy. GG's. Yeah, we don't. Oni dali EDF. Ne, nejde. Na to pole Lighthouse. Ne, není. Dole. Čuráka do huby dostane. What? Jde Ale má dole. třeba ideální grafiku. To je on pod tím Lighthousem. Já kurva nevidím pičo pod Lighthousem. Můžu vidím. Střílím, jo? Jo. Puto! Vůbec nechápe, myslím, kurva. Má Kamo jakou jebe, dlouhou. že mu nepřišlo, ale mu ode mě kamo. Jebu to. A ode mě taky ne, jestli... Ale já jsem mu nedal ani hit. No ale já na ně poslal kulky, ono to pičo dělalo, vole. Je, já tě kryju, jo? Klidu. Jo, kryj mě. Čuráku? Půl ho. Tak zdechni už, kurva. Dal jsi mu hit? Ale ani piču, ale já to na ní posílám, vole. Počkej. Píče, já se netrefil. No, šuť po něm. Ani po To druhý, je, kurva. dostává. Já jsem píča. Dobrý, počkej, já ho sundám. Mrt. Bobry? Tam ani je tu hit. nestihl, vole, doletět.